že nějakou tu dobu mám už 10 000 odběratelů. Jeden odběratel a je to tam. 10 000 odběratelů, OK. Dokonce mám 11. A je to tam, 11 000. Ale právě pro vás mám jednu mega speciální věc. A taky právě začíná 10. týden speciálu. Tak proč to teďko neoslavit? No OK, já mám spocené ruce, já neudělám to konfetu. Máme tam 10 000 odběratelů. Tak to si děláš srandu, já jsem úplně všude konfety. To si děláš srandu, ne. Já ráním na mikrofonu, já jsem tady totálně od konfety. To si děláš srandu, to nechci. Jo, právě takhle vypadá můj stůl, takhle vypadá všechno. Tady všechno toho prostředí, já jsem totálně prostě celý, ne. To je dokonce tady nahoře. To si děláš srandu. No a pojďme na to hlavní. Takže pokud chceš, aby ti neušly ty speciály, tak se teďko dej odběr ze zrnečky, aby ti všechno tohle neušlo. No a zároveň like, aby to co nejvíce lidí vidělo. A ještě na konci doporučuji koupit členství a v průběhu videa zjistíte, proč byste to měli kupovat a jako proč to tak je. Takže už jsme tady a pojďme na tu nejhlavnější věc na tenhle 10 000 odběratelů, což je, že mám teďko nový merch náramek, který právě teďkon začíná. Je to můj úplně první náramek, který můžete mít i vy, ale bude to teda za peníze už dneska v neděli 18.00. Je to teda limitovaná verze za 10 000 odběratelů a kdykoliv se teda může prodat. Kusů fakt není moc, takže se doporučuji hned co nejdříve nakoupit, aby se to teda dříve nevyprodalo. Je to teda vytvořený z kvalitní gumy s vnitřní ražbou, takže si tam můžete šáhnout dovnitř. A prostě je tam vnitřní prostě vrstva. Abych vám nějak představil ten náramek, tak tam vidíte základu moje logo, který vypadá strašně hezky. Hlavně hashtag 10 000 odběratelů, kterým budete právě patřit do těch hlavních fanoušků. A třeba za pár let můžete flexit, že jste mě sledovali a finančně podporovali před 10 000 odběrateli. A zároveň ještě nesmím zapomenout, že tam je ojínek, který vypadá strašně hezky. A pokud si chceš teda tenhle náramek koupit, tak v popisku je hned je první odkaz. A už dneska v neděli 18.00 bude možnost ve formuláři si to vyplnit a už si to zakoupit. Doufám, že se vám tenhle náramek líbí, já se to já samozřejmě nasadím, protože je to můj vlastní náramek. A doufám, že jsem vám dělal radost, že konečně mám vlastní merch, protože vím, že hodně lidí se to psalo, že chtějí, abych měl nějaký vlastní merch. Jen ještě jedno a naposledy upozorním, že to vážně limitka, kdykoliv se to může prodat, takže vážně se doporučuji hned ostát a nadat budíček a rovnou si to koupit. Protože se to může klidně prodat i za první den. No ale to není ještě konec, protože tam máme ještě další 10. speciál týden, což už podle vás znáte, že bude jeden týden, kdy bude každý den vycházet speciální video. Něco podobného jsem měl, když jsem měl 1000 odběratelů. No a úplně první den vyjde úplně mega speciální dlouhá challenge Brosas video. To video má 2 hodiny. No a je to challenge, že musím s každým brawlerem vyhrát. To video je právě teď na premiéře a pokud se vám teda nechce čekat, tak už právě členové už to mají o jeden den dříve. Takže jak jsem na začátku říkal, doporučuji se zakoupit členství, abyste to video mohli teď vidět. Druhý den teda nechci prozrazovat, ale bude to mega drahé video, do které jsem dal extrémně moc peněz pro členy. Na třetí den jsem si připravil zase dlouhé video, který bylo vážně náročné točit a jako už extrémně jsem na to umíral. Nechte se překvapit. Na čtvrtý den bude Brawl Stars originální nápad na quiz, takže se vážně taky doporučuju teda překvapit. Na pátý den mám připravený Brawl Stars song. Naposledy jsem teda song vydal před 2 lety, takže je vážně to bude hustý. Samozřejmě dodržím ještě slib, že ho budu celý zpívat, jak jste jednou dali 50 lajků pod videem. Na šestý den bude pojet do nejhlavnější video, na které vím, že všichni čekáte, a to je Brawl Stars film, na kterým jsme 30 lidí teďkom poslední 2 měsíce extrémně pracovali. To je možná ten důvod, proč jsem moc jako videa nevydával. A právě teďkom je na ten film na 7 dní dříve premiéra, takže doporučuji se na to podívat. No ale pokud jste tam úplně netrpěli, vážně si chcete ten film teďkom pustit, tak právě teďkom členové ten film si můžou pustit. Stačí vám si koupit ten druhý nejlevnější členství úroveň, což je Hypak, a už ten Brosas film si teďkom můžete pustit o 7 dní dříve. No a 7. úplně poslední den je mega dlouhý velký stream 12-hodinový, kdy teda celý ten stream budeme hrát Brawl Stars. Takže se vážně trvají, co tam celou budeme dělat. Takový CCA program, co tam budeme dělat, tak je třeba Friendly Games, jedna vedničky, rankedy, questy, puší 25 nebo openingy a mnohem více. No ale to je všechno, co tam za 10 000 odběratelů bude. Vážně ještě jedno chci říct, že abyste dali teď odběr, protože aby vám tohle všechno neušlo. A taky se ještě doporučuji zakoupit členství, teď je nejlepší možnost, protože budete mít každý den o jeden den dříve video, anebo ten film o 7 dní dříve. A když jsme tady u té úrovni Hypak, a tak jedinová ta úroveň Jiskra, ta jediné, co dělá, tak je jenom emoji a úroveň, jinak video dříve ani poděkování nebude, to je teď novinka, kterou vám jen tak říkám. No, ale to je pro dnešní informační video všechno. Pokud se vám dnešní video líbilo, bude za like, tak je odběr, co říkám, tady nedodu žádná další tyhle videjka. A no jo, mě zkrásně a uvidíme se u nějakého toho speciálu. Čau, čau. No a já právě teď jdu uklízet.